Culture happiness primární, nebo spokojenost primární kultury. Která je primární? To je ta helenistic, že jo? Helenistic, Makedon. National population growth, to je fajn. A my budeme mít strašně málo teďka, protože ten náš Ptolemaius je úplnej pták. Disciplína heavy infantry by bylo super, ale... Supply limit by bylo fajn. Ale já si možná dám... kde to bylo? Kde jsem to viděl? Kapitál... Obchodní cestu do hlavního města. Nemůžeme. Šít, nikdo nenabízí železo. Parchanti. Ach jo, tak nic. Jsem se možná mohl podívat předtím, co? Ale tak to nevadí. 14,29, hele. Ne, to se nám zvedlo, protože jsme přišli o pár jednotek asi. Tak, tady má pevnost, ale to je dvojka, ne? Nebo co to je? Jednička, ok, to bude v klidu. Zautočíme rovnou na to, nebudeme zabírat tohle zpátky. Odpauzuj to. Nic, vás opustím, tak dobrou všichni a ještě... Děkuji. Děkuji, Tanaka-san. Každopádně, měj se moc hezky a moc děkuji za darovaný sub jedlemu. Díky, díky, díky. Yes! Nejsme tak neplodní. Máme dítě. Počkej, zapauzuj to. Ptolemaius, Keremnus, Lagit. A to jsme my. Dcera. Fuck, dcera. Sakra. Hoďte ji do řeky. Třebujeme... Armáda zničená, takže teď už budeme jenom obléhati. Potřebujeme mužského potomka, ne? No. Ale může být i ona, může být evidentně. Je to primární, je to... Successor. A má největší... Oh, what? Oh. Oh! Barbaři! Má největší podporu. Tady to bude chtít asi verbovat novou armádu. Genericky se dá dělat terén, ale by to... Po chvíli vše vypadalo stejně, ty modely, ze kterých se to tvoří, aspoň základní musel by někdo vytvořit, nebo si navrní, co to robí za tebe. No. Bude to kluk nebo potrat? Hele, mimochodem 63, ještě 3 roky. Jak dobojujeme tady, budeme bojovat zase tady. Jo, já jsem se nepodíval. 5 kohort. Hele, má peníze. Já tady potřebuji armádu. Tady je 13 000 barbarů. To není dobrý. To není dobrý. Z čeho jsou složení? Vidíme to? 6 střelců, 4 těžká pěchota a 3 jezdecký kohorty. Nebo tam přesuneme tuhle armádu, jestli nechce verbovat nová, protože nemáme teďka moc peněz. Už. Bude trvat teda pekelně dlouho. Tady všude poušť. Pojem zatím semhle. Ale jak on cestuje, aby nás podpořil v té válce, ale ta válka dřív skončí než to. Teoreticky tam bude blíž, ale ten než to dobojuje, tak to bude jedno. Tak... Ta pevnost to doufám sama od sebe nezačne zabírat. To by neměla. Barbaři už jsou tady. Jo, barbaři. Tak si říkám, že ten trh asi... Tam je commerce i tax. Ideálně tam, kde je víc... otroků asi, co? Zde nemůžeme moc utrácet, protože nemáme tolik... prašulí. Uvidíme, jak se budou chovat ty barbaři, protože oni občas zaberou pár provincií a pak se stáhnou, ale... Hele, tady to postupuje docela dobře. Tady to postupuje docela dobře. A za chvilku to dobijeme asi. Kolik máme rok 60 stále. Co tady? Co tady vypadá? Jak jsou tady ty populace? Jo. Výborně, to bylo rychlý. Hej, ok, ale to by mělo stačit, myslím, že mír, dej mi všechno, všechno bude naše, krása, a dej mi všechny prachy ještě. Tak, 72 peněz, děkuji, výborně. Tak, a teď si musíme rozhodnout, co uděláme s přeživšíma z toho Nabateanu. Buď to je všechny povraždíme, a před jásajícími davy v Alexandrii získáme popularitu, což chceme, nový vládce potřebuje popularitu. Nebo důležité postavy budou vykázány nebo vyhnány do cizích zemí na místo popravy nebo uvěznění, což s tím přijdeme o 0,5 agresivní expanze. My máme 7,83. 7,83 agresivní expanze dělá to, že snižuje spokojenost jiné kultury, snižuje spokojenost jiné kulturní skupiny. Snižuje lojalitu vazalů. A jestli přesáhne 50, tak se spustí nějaký fakt vážný penalizace. Další možností je uvěznit jejich vůdce a nechat zbytek zmizet. Důležité postavy budou uvězněny v Egyptu, přijdeme o popularitu, a nebo se rozhodneme, co s jednotlivými udělat. Asi je všechny pozabijíme. Nechtěl by to už pro dnešek zapítnout po 3 hodinkách? Já jsem myslel o peněz. Co, chceš už jít spát, jedle? Jo, zapíchneme to. Shoring up defenses. Jo, oni postavili vlastní pevnost. Cool. Jasně. Hele, armáda se blíží. Ještě porazíme barbary. Problém je ale, že tohle bude docela těsný boj, takže cestou asi naverbujeme nějaký Vembloudy? Když už jsme tady. 2 Vembloudy. Já tomu budu říkat vždycky Vembloud. A 2 kohorty lehké pěchoty a 1 kohortu lučišníků. To je tak, když si dáš před streamem kafe. Protože my máme ten kapslovač od Dolce Gusto a já jsem dostal teďka, jsme byli u našich na Velikonoce a dostal jsem, oni mají to balení, kde jsou všechny ty jejich presa dohromady, to je nějaký prostě výběr toho nejlepšího. A oni mají různou intenzitu a je tam od 6 až do 14. 6 je normálně jako espresso a 14 je nějaký to ardenzo či co. Já jsem si dal tu 14 teďka před streamem, takže jsem naspídovaný trošku. Zítra na 7:00 tělocvik. Nechceš! Tak, naverbujeme pár, hele, můžeme novej Omen. Asi zvedneme daně. Nebo zvedneme daně, podpoříme daně, protože... Yes. Potřebuji prachy. Tak, tady spojíme armádu. A zautočíme. Oni budou přicházet postupně o lidičky, pač nemají. Tady budeme chtít postavit pevnost mimochodem. A tady to bude chtít postavit pevnost. Tak, kolik jsme získali tady v té, kolik je tady v té provinci? No, to jsou, počkej, tohle jsou nový. 2 freemeny, nespokojený freemeny, proč jsou nespokojený? Arabik. A taky konvertujeme. Na to náboženství. Jo, no tak to je konvertujeme, ježišmarja, máme dost toho. A můžeme rovnou asimilovat na Bateani. To asi nedělá zase takový rozdíl, to je v pohodě, to už necháme být. A tady máme zase Arabik, a ty jsou spokojený, jsou to otroci. Jo, jsou spokojený, cool. Aby mi tam nedělali nějaký neplechy. Já kafe nepiju, takže neznám. Necítíš takové píchavé bolení v koleni? A my budeme muset ještě... Oh. Nechci obchodovat. Pozvednout tu morálku. Nemáte už někdo železovolný? Nemáte, shit. Mě zajímalo, to je něco, co nevím, jak se zvedne, jak získat obchodní cesty v jiných provinciích. Silikon, vítej, díky za follow, Razar. Hele, tady máme obchodní cestu. Ulala, ulala. Mimochodem slony taky nikdo neexportuje. Dobrá, na to se podíváme příště, na to teďka prdíme. Spojte ty armády už. Dvě nové kohorty. Krása. 19 000 armáda se vydá proti barbarům. Pouští. Tak, to bude úžasný. Tady máme... Tady máme 15 000 armádu. To by mě teda zajímalo, proč ten týpek, ten počítač, šel tudyma. Když mohl jít tudyma. OK. A přemýšlím, kam jí prdnout, ale prdneme ji asi semhle někam. To jsou všechno pouště. Ne, tady jsou planiny, OK. Kopce. 16. Pojďme. Tady ji nechávat nechci. Tu armádu. S těma ale možná pak do budoucna budeme válčit. Manpower nízká, kohorty nízký, peníze. Peníze jdou. Výzkum, výzkum, výzkum. Růst populace, to by nebylo špatný. Omen duration, primary culture. Co je teda naše primary culture? Primary culture jako primární kultura bude pravděpodobně ta Makedonie, že jo? OK. A agresivní expanze. Změna agresivní expanze, to bych chtělo upravit, protože budeme mít hodně. Tyranie nic. Impact agresivní expanze. The visual pressure, okay. National commerce income. Tady by to chtělo všechno. Tohle je co? Tohle nám ubere 5%. Počkej, jak to je? Aggressive expansion impact. Aggressive expansion impact je minus 3,6%. A co to znamená, ale ten impact? To nevím. Když to nevím, tak to nedělám. Děláme změnu. Ať se to stížuje rychlejc. Hele. Wow! Jo, počkej. To je výzkumník. Jo, to je ten, to je zase tohle, to mě nebaví, tohle, to tam furt svítí. My máme teda to děcko. Snad to bude chytrý děcko. Zvedá se mu prominence. A jo, barbaři zase. Jo, má vysokou, ty kráso. Má vysokou podporu. No, má maximální podporu. Ostatní mají smůlu, kde jsou ty armády. Tady. A... Čekáme, až projde. Teď přemýšlím, jestli on půjde dolů asi. No, když půjdeme sem, tak půjde určitě dolů. Když bychom šli sem, tak půjde zase nahoru. Nechce někdo... Nemá někdo železo? Nemá někdo železo. Tak nechceme dovážet aspoň něco? Nechci, protože mi to bude stát peníze. Tak proč jsem dělal tu obchodní cestu? Hele, nestůj tady, jdi tam! Bitva v náš neprospěch. On má docela dost jak se tomu nadává? Těžký pěchoty. On podle mě zvolí šok asi. A tohle proti šoku není dobrý. Co kdybychom dali falanx? Zkusíme falanx, uvidíme. Myslím si, že má šok. Je to červený, jakože to asi pravděpodobně prohrajeme. Což neprohrajeme. On to nějak, já nevím, jestli to je nějak zabagovaný. Hele, měl šok. Yes. No nic, už začíná mírně zapáchat, tak bych asi měl jít pod sprchu. Jestli se nevrátím, odkazuji doktorovi svou Steam knihovnu. Dobrou noc, ať se vám zítra daří. Zatím, jakože se rozpustíš, jo? A už. No. Já taky asi budu brzo končit. Každopádně měj se moc hezky, Darlone. Uvidíme se zase někdy zítra nebo příště. A díky, čau čau. Hele, zabili jsme 3900 otroků, 1500 jsme přišli mužů. Okej. Okay. To bříškování není vidět vůbec. Takhle je vidět líp. Se zase vracejí zpátky. Dobrá. Zítra bude zase toto? Ano, zítra bude zase toto. Je to nový. Potřebujeme to trošku. To. Potřebuji víc a víc hrát, abych to víc a víc pochopil. Dobrá. Jak vypadá svět? What the hell, co je tohle? To je vzpoura? Hehehe, Téby. Wow, jsou ve válce slušný. Jak je na tom Řím? No, zabrali tohle. Řím se rozrůstá, Kartágo, nic moc. Getia, to jsem se teda byl schopen rozrůst víc. Makedonie, trošku tady Epirus válčí. Co to je? Taulantia. Taulantii, Bohemia nic. Tady se válčí. Skýria, Bastarnia. Co tady? Jak to vypadá zde? No, tady se válčí. Tady se jede ve velkým. Seleucid Empire stále tak nějak drží. OK. Já dobiju pak tohle. A přemýšlím, že se vrhneme na tu Litany. Nebo... Ne Litany. Lihian. Hej, my jsme válčili. Čekaj. A my jsme porazili úplně komplet. Jo, oni zdrhali, jsme zastavili. Jo, jsme 589 jsme ztratili jenom. Hezké. Pojďte. Všechno. Bude to zabírat, nebo jenom projde? To jsem zvědavej. Jasně, barbar. Co jsem dostal? Barbaři poražení. Tady nám hladové populace jsou nespokojený, chudinky. No jo, armáda je na cestě. Ne? Už to zmizelo, ta okupace. Jo? Local tensions, místní tření, between Macedonian colonists and locals in Petrasmica. Mikros. Support Macedonian interest. Shit. Dá se to hrát v multiasu? Jasný. Jasně, že se to dá hrát v multiasu. Na Paradoxu, na YouTube kanálu Paradoxu je série Death Clash a asi 24 vývojářů tam hrajou v multiplayeru. Furt váhám pořídit, nepořídit. Jako, to je to, že já nemám, jak to porovnat s ostatníma paradox strategiemi, jo, to je to. Za mě jako docela dobrý, mi to přijde, jako v pohodě. Co nejprve sjednotit horní a dolní Egypt, to by asi taky šlo, no, ale ti mě naštvali, protože mi se brali území, který jsem chtěl. Ale jo, no tak jako Kuš, no. Kuš je ve válce. Asi bychom mohli, no. Tady je to takový uzamknutý, tak bychom to mohli Problém je, že to bude docela nákladný. Ale tady jsou tady planiny podél Egyptu, podél Nilu, takže to je fajn. OK. Jak ono jim vede to území? On jim vede jenom podél toho Nilu, co? OK. Čekej, ale kde to je? In Petras. Čekej. Dá se to nějak... To chci vyhledat, nemůžu. Chci to... Ne, F, tak. Petras, Mikros. Kde to je? Tady to je. OK. Teď tady je jedna populace, tak co blbnou. Boha jeho. Podpoříme makedonské zájmy, dvě freeman populace se tam objeví, což je super. Ale Batrachos, Mirandis a Palior, jo, ty ostatní mají... OK. A jsou spokojení? Co blbnou? 46%? Tyhle nejsou spokojení. Garamantik, to je ono? Garamantik? Podpoříme vlastní, ježišmarja. Víš, že jo? Jak se to jmenuje? Sirenejka. Podle abecedy, tak. Jo, to jsem na to nechtěl kliknout. Lojalita je dobrá, ona se to možná ještě neprojevilo asi. Uvidíme. Asi necháme tyhle ty administrativní záležitosti na příště. Jak ještě tady hladovej? Už nehladovte, už jsem vás zachránil. Jo, počkej, těm Egypťanům se nelíbí, že my jsme, že oni nejsou helenistická skupina, proto mají nízkou spokojenost, OK. Ale základ mají, tady nepíšou, there are citizen pops that are below 50% and therefore are contributing to unrest, OK. Ale tak ty můžeme povýšit. Not Hellenistic Culture Group. No, hnedka budou spokojenější. No, vidíš to. A už si nestěžujou. A další... Furt sice mají hlad, ale už si nestěžujou. Počkej. Co ty seš? Budeš. Tenhle. Ale ono to všechno dobitý, takže barbaři jsou fuč, OK. Tuhle armádu bychom teda teoreticky mohli přesunout, Arisovu armádu přesunout semhlec. By mohli odcestovat. Tady budeme muset dobít tuhle pevnost pak. Level 1. Kuš je na tom jak? Kuš je na tom 10 kohort, slušná manpower, nic moc prachy, ale přibývají docela silně, takže to bude muset provést asi rychle. Ještě dáme vědu. Já hrál aktivně Stellaris právě. No já právě jsem nehrál nic, až teďka nedávno to Hearts of Iron, že jo, jsem pořádně začal hrát. Aspoň se naučíš něco z dějepisu. No, to víš, jo. Třeba prachy. My jsme bez peněz. Příjem z obchodu, sice nic moc, ale ještě. Hele, zaberem pak ten Kuš, protože Kuš je v podstatě, to je jenom pár provincií podél Nilu. Pár měst, no pár provincií. Kolik je to provincií? To tady neuvidíme, to je on. Můžeme z něho udělat rivala, zaplatíme to a to. A on se z něho stane rival, co to udělá? Nic moc. Nic moc. Můžem dělat. Ptolemaius má aspoň jednoho přítele v Kuši. Přítel nesmí být blízkým příbuzným cíle. Kdo je náš... To si můžu kupovat. Počkej, my nemáme přítele v... Jo, teď to nebylo zaškrtlý vlastně. počkej, to nebylo zaškrtlý, tak. Má alespoň, jo, my musíme mít přítele, my tam musíme mít nějakého přítele, ok, jo, už to chápu, jsem debil, dobrý. Dobrý. Hele, přesuneme tam armádu, ta by teoreticky... No, jako když na verbu... přišel prachy. Když... přišel... On válčí, že jo, vlastně. Není ve válce, počkej, není ve válce? Není, má mír. Uzavřel mír s Alutem. Je tohle sto. Wow, Alut je nějaký. Kasus Belli na ně má mír. Dokdy mír? 467, ok. A... 4 kohorty, 13, 22. Já stejně prvé rozjedeme, prvé dobijeme tenhle ten zbyteček. To musíme dokončit. A pak to uděláme, pak jedeme na ten kůž. Stejně ona nám musí klesnout ta agresivní expanze. To tak akorát vyjde. Tady nás pak čeká teda dobití tohodle. Po tomhle. Možná uvidíme, jestli vezmeme i tohle z toho. Podél, ale to bychom museli zase přesunout armády sem, na pobřeží. Což s nimi taky nemáme kde jaký vztahy. Bychom se mohli spřátelit s jeho 13letým synem a... nemůžeme, sakra. A pak ho zavraždit. Hej, máme další děcko, cool. A pak, že jsme neplodní, máme 2 děti. Oinante a... Lysistraté, jo, a samý holky. Kluka, kamaráde, kluka. Musíš kluka. Musíš kluka nějakýho, če? Filotéra. To je tragická. Filotéra. Tenhle je dobrý. Ptolemaius Philadelphus Lagit. A co je tohle z toho? Venomstang. Otrávený jazyk. Prostě o nás někdo mluví špatně. Vízl, nějaká lasička tady je. Je jako lasička. Fact that this making itself clear now more than often has begun stirring up the people as governed perhaps. On je guvernér? On je guvernér Horního Egypta. Wow. Když dáme tohle, provincie ztratí 50 lojalitu. Což je docela blízko vzpouře. Dluh z hrady musí být zaplacen krví. Provincie ztratí 66 lojalitu. Wow. Ale uvězníme toho guvernéra. Fuck me. To jsou 2 možnosti. Obě z toho blbí. Což je, myslím, že 33 je přesně na hranici občanské války. Tam zbyde, nevím. OK. Zrada se musí zaplatit krví. Kde je Horní Egypt? Provincie, tady, tohle to. OK, máme tady, blízko tady máme armádu. Tak, a musíme dosadit nového guvernéra. Myslím, že novým guvernérem by mohl být náš bratr. Ovšem mého bratra bych rád dosadil spíš semhle, protože ten nám, on má 14. On má 14, což nám dá 14%. Možná 14%. Dej ho tam, jo, to bude peněz, to bude krásný. A toho týpka, kterého jsme teďka odstranili, což je něco jako minister financí tady, tak ho nasadíme do té provincie, protože on bude naštvaný. To je Lower Egypt. Tady je Upper Egypt. A my to máme spojený. To vidíš? Dolní a Horní Egypt. To mě vždycky mátlo. Jsem říkal, proč je Dolní Egypt nahoře, když je to... Ono je tou řekou. My tady dosadíme toho týpka, kterého jsme teďka vyhodili. Jo, kterýho jsem ale já vyhodil teďka. To nevím, ale ten má tak nízkou lojalitu, to není dobrý. Lapst. Co je lapst? Syn nebo bratr, dění se neptají, přesně. To je pravda. Scorned Family. Hele, Scorned Family, toho bychom tam mohli dosadit. On je Scorned. Tenhle je ale dobrý. Jo, není dobrý. Incapable. Neschopný. Submisivní. OK, dáme tam tohodle. Local Unrest -1. To se úplně přesně hodí. Bude z tebe guvernér. Tak. Jo, tady. Kargana. To je tahle provincie. Tam má taky nízkou lojalitu. Wow. 33,6%. 98,4 Perea. Upper Egypt je dobrý, tak jak to, že jsme... On je i v Karganě? Jo, on je i v Karganě, OK. Tak to byla Kargana. Archeon Pythagoras offers friendship. Kdo to je? Kos. What? Tohle? Ne Kos. Jo, Kos. Ale to... OK. Máme nějaký přátele? Jednoho. We don't need their friendship. Jejich přátelství nepotřebujeme. To je docela nic moc mocnost, ne? Tohle to. To není ono? To není ono. Kde jsou? Kos. Jo, tady jsou. Jo, to je tohle. Protože mi to hází sem, když je to tady. Ne. Nepotřebujeme. My nepotřebujeme takový přátelé. Antiční Řekové tvrdili, že ženy jsou pro potomstvo a muži pro zábavu. Jo, ale tady to zvládne jenom 16. Kde máme město? Tady je pevnost, tam to zvládne 14. To není naše země ani. Tady je 16. Jo, ale to je 19. Taková armáda. Ale 27. Šup, jedem sem. Do pevnosti. Abychom tady měli většině nějaký ztráty. To není dobrý. Tak, hele, já myslím, že takhle do začátku dobrý. Je rok 62, takže příště rozjedeme bitvu tady. Bitvu, válku. Doklepneme tohle. Mají poloviční armádu, nemají moc peníze na to, mají peníze na dvě až tři další kohorty, ale uvidíme, co zvládnou naše 3 za rok, takže to by bylo dobrý, peníze nám nějaký přibyly, měsíční, tady je problém, za Egypt je docela problém, že cestování po vaší zemi vás stojí manpower docela dost, takže to je docela takový nemilý problém. Ale jinak je to docela fajn. I tady za Egypt je to docela fajn start. Jste silný, bohatý, máte dost cílů slabších, který můžete ničit. Tohle se dá kolonizovat. Jo, tady jsou barbaři. Aha, OK, okupují to barbaři. Tohle nikomu nepatří, to se dá kolonizovat. Já jsem si teďka za ty kmeny, jak jsem hrál, vyzkoušel kolonizaci. Vám stačí 10, musíte mít 10 populace v té provincii sousední nějaký a pak jednu přesunete do té vedlejší a to, co tam je, vlastně vaše už a připojí si to k tomu vašemu území. Je to docela fajn. Jo, tady nás čeká pak taky další nějaká válka s Kušem a pak tady z Lihian válka. Uvidíme, jak se vyvine dál svět. Tady někdo se rozvětšuje, ani nějak extra ne. Getia se nám zvětšila, tady zabrala, tady byl jiný kmen. Mézia Revolt, wow. Já když jsem za ně hrál, tak zrevoltovalo jenom jedno město a to byla docela nuda, to mi nějak nepomohlo. Jo. Roste, Arménie. Frížia docela nějak zaostává. Maka. Jako můj cíl by bylo asi tak tohle teďka. Tady. OK. Celý tohle takhle ovládnout, dobít. A pak uvidíme, kam se pustíme dál. Možná zavítáme, možná tu Frížiu. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Každopádně já to uložím. Save game. Save game. A to bude pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Imperator Rome a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!